paní Rochovou. Že nám něco vysvětloval a já jsem mu nemohla, vlastně to nepochopila. A on vždycky tak, jako když já řeknu něco jiného, on jako opakuje tak, Že jako, tomu nerozumí. že tomu nerozumí. Jako už spoustu těch jeho věcí, které jako říká trošku špatně, už rozumím, jako když to pochopím. Ale to bylo že já jsem se ptala a ukazovat, někdy prostě si nevím rady. Ale už se tak jako vžívám do toho jeho. Ale rozumím, někdy už mě rozumět krásně, ale... A je to. A už to Tak, už to není nic. No víš, co by se z toho dalo udělat? Lodička, která by plula po vodičce. Takhle udělat plachty z toho. Jo, a teďka zpívala. Jako v lese zpívala. A ví teda, už by to jelo. Já jsem pak začala, že jsme šli honky, tomky,